Jdeme do cíle. Jo. Jedeme na Dolomit. Původní plán byl jet na motorce, jelikož předpověď hlásí deště celý víkend. Takže doufáme, že nás tam ta naše rachotinka doveze. Jsme teď dorazili do Forno di Zoldo, kde nás čeká v sobotu skvělý závod Dolomity Extreme Trail. Nepoběžíme žádný extrémní vzdálenosti, poběžíme pouhých 35 kilometrů, což jestli uběhnu, bude můj osobní rekord. Máme si tady teď projít to městečko, kde se zaregistrujeme a vyzvedneme si startovní čísla. Jsme teď u našeho ubytování, tady dneska přespíme, zítra se ozvu ze startu. Takže my jsme zpátky ve Forno di Zoldo, dneska se nám spalo docela dobře. Míříme teď ke startu, kde si uložíme do úschovny věci, pak tradá na kopečku. Kilometrů za doma. Většinou jdu. Krpal jak svině. A výhled je krásný. Je tady první seběh. A je to dost náročný na kolena. Za chvilku mě čeká občerstvovačka, kdyby na mě měl čekat Vadim, ale možná běžel už napřed. Stále zbíháme. Opět stoupáme. Mám za sebou 13,5 km. Neskutečně mě bolí nohy. Konečně nějaký běžím. Co nám k tomu řekneš? Je toho mám plný brejle. A to nemáš brejle. A to nemám brejle, mám čočky. Čeká nás ještě pěkný výšlap nahoru. Ten nejdelší vlastně teď. Krásný výhledy. Tak kdybychom šli na snížku. Procházka. Jsme tady potkali asi 2 nebo 3 Čechy. Tak to vypadá, že jsme na nejvyšším vrcholku tady už. Trošku mě berou křeče do nohy, obou nohou. Jsme asi na tom největším vrcholu. Jupi. Je trošku mlhavo, zamračeno, ale aspoň
Není vedro. Běžíme, běžíme. Už se blížíme k poslednímu vrcholu. Hurá. To je krása. To je pecka. Jo, na posledním vrcholu. Poslední 3 kilometry. Juhu. Tam je cíl už. Hurá. Jdeme do cíle. Jo. Jsme v cíli! V cíli! První pocity po doběhu, bylo to strašný. Jediný, co tam bylo hezký, byla ta příroda a ty výhledy. Jako po téhle zkušenosti bych se víc připravovala na chůzi než na běh. Hodně těžký závod. Ty nohy na to nejsou tolik zvyklý, no. 12 seconds later. Já jsem po sprše, se cítím mnohem líp teda, takže nebylo to zas jako tak šílený, bylo to silný. Jak se říká, není důležitý, jestli je zážitek hezký, ale jak je silný. Tak tady se pod to můžu podepsat. Jsme se i hezky umístili, což jsme vůbec nečekali, že budeme v lepší půlce jako celkově. Každopádně jsme nastoupali přes 2300 metrů na nějakých 37 kilometrech. Dolomity jsou ale moc krásný, určitě stojí za to sem vyrazit a dát si tady nějaký výběh nebo klidně i závod. A uvidíme se za nějaký měsíc na Grossglockneru, kde se možná lépe trošku připravíme. Mějte se fajn a dík za podporu. Čau!